První ročník participativního rozpočtu je tady. Chcete se zapojit, ale nevíte si rady? Přinášíme podrobný návod, jak podat návrh svého projektu. Návrhy je možné podávat přes webovou stránku www.probuďhradec.cz, kde je k dispozici i potřebný formulář. Samotní navrhovatelé si tak mohou vyzkoušet, jak takový projekt připravit, tedy vyřídit potřebnou dokumentaci a navíc být součástí celého řízení. Participativní rozpočet není jen o sbírání nápadů. Důležité je navrhnout projekty a procesně pomoci jejich uskutečnění. Ve formuláři je nutné nejprve vyplnit jméno a příjmení navrhovatele, jeho adresu a kontaktní údaje, jako telefon a e-mailovou adresu. Dále je nutné zvolit výstižný název projektu, popsat, o co v něm půjde, jaký je jeho cíl a proč je zrovna tento projekt důležitý. Je třeba zároveň dobře specifikovat místo, kde by měl projekt vzniknout. Zde je důležité myslet na to, že realizace navrhovaných projektů je možná jen na pozemcích města. Součástí návrhu projektu je i předpokládaný rozpočet. Navrhovatel by si měl předem zjistit dostatek informací a tím pádem určit předpokládanou výši nákladů. Pokud si navrhovatel v průběhu procesu neví rady, je samozřejmě možné to do návrhu projektu uvést. A nebo obrátit se na koordinátora participativního rozpočtu Kamila Kubicu. Stačí napsat na jeho e-mailovou adresu kamil.kubica@mmhk.cz. Zapojit se můžete do konce května. Finální návrhy budou posuzovat občané již v září letošního roku. Participativní rozpočet není jen o sbírání.